Dámy a pánové, znovu vás vítám v dalším díle svého vysílání s názvem Poznejte svého psychopata. Tentokrát je to vlastně druhý díl zpovědi jedné mojí posluchačky, která popsala zážitky svého dětství s narcistickou matkou. Paní byla samozřejmě tak hodná a souhlasila se zveřejněním. Ono, jedna věc jsou psychologické poučky o narcismu a druhá věc jsou zážitky dítěte, jehož nejbližší člověk tuto poruchu má. V těch různých situacích, které paní popisuje, se ukrývá spousta aha momentů pro vás i pro mě, tak tedy pojďme pokračovat. Paní píše, všechno, co jsem kdy dostala od někoho darem, mi matka vzala a vyhodila. Nesměla jsem si budovat vztahy s druhými lidmi. Matka mi brala i poštu a dopisy pro mě končily otevřené a zmačkané v koši. Celý život ze sebe matka dělala chudáka, ale většinu práce přehazovala na ostatní. Celé dětství nás buzerovala, že nejsme schopni jí vyměnit sáček ve vysavači. Dělal to však otec, když ještě žil. Matka roky rozbíjela vztahy mezi námi sourozenci. Vlastně to dělala jednoduše, přes lidskou bolest. Ale přijít na to, píše paní, mi trvalo léta. Byla jsem nejmladší a tak, když měla na návštěvu přijet sestra nebo bratr, nikdy mi o tom neřekla. Když jsem nebyla doma, řekla návštěvě, že jsem neměla zájem se s nimi potkat. Mně naopak matka řekla, že mi nedali vědět, protože se mnou nechtěli sejít. Můj bratránec, píše paní, nemohl mít děti. A tak, když měl přijít na návštěvu, matka vyzdobila celý byt fotkami svých dětí. Udělala takovou až alegorickou uličku a tou pak prováděla bratránce s jeho manželkou. V podstatě celou dobu našeho dětství matka používala triangulaci. Vždycky musel jeden z nás sourozenců být zlý. Nikdo z nás ale zlý nebyl, ale ona to tak prezentovala. Moje matka, píše posluchačka, velmi zle snášela moje úspěchy. Například, když mou fotku i se jménem uveřejnili v novinách, moje matka nadávala, že musela za noviny utratit tolik peněz a já tam mám jen jednu fotku. Dále paní píše, já mám vystudovanou vysokou výtvarnou školu, tak vždycky, když jsem něco namalovala, moje matka se tomu vysmívala. V mojí nepřítomnosti se mými pracemi však matka chlubila. Dětský pokoj, to je kapitola sama pro sebe. Nikdy jsem ho neměla. A s dětmi, které k nám přišly, jsem si hrála na chodbě. Moje matka, píše paní, vytvářela soustavně negativní obraz o našem otci. Vyprávěla sousedkám, že otec má milenku. Otec tvrdě pracoval na zahradě a v zaměstnání a matka potenciálním návštěvám tvrdila, že si návštěvy otec nepřeje. Můj otec, píše paní, však nikdy nespal mimo domov a zemřel na infarkt. Matka dělala to, že informace zneužívala. Například mojí sestře sdělila, že si nepřeji, aby byla na svatbě. Naše matka se pasovala do role urovnávače konfliktů, ovšem urovnávače konfliktů, které sama vytvářela. Telefonování s mojí matkou, to je kapitola sama pro sebe.
Když jsem matce volala, že se mi něco povedlo a byla jsem šťastná, matka mi prostě položila telefon. A když jsem jí v zápětí volala zpátky, matka to nebrala. Všimla jsem si tedy, že naše matka nás v podstatě terorizovala tím, co na nás fungovalo. Když to na nás nefungovalo, matka si našla něco jiného. Například vánoční dárky zásadně nebalila a říkala, že na to nemá nervy. Dárky nebyly označeny jmény, takže se stávalo, že jsme kolem stromku zmateně všichni pobíhali. Já jsem se velmi toužila matce zavděčit. Dárky ode mě i s věnováním však dávala druhým lidem. A pokud jsem například matce vepsala věnování do knihy, ona stránku vytrhla a knížku někomu dala. Můj otec, píše paní, měl trezor na klíč a v něm ještě jeden trezor a s klíči na krku spal. Myslím, že to stačí. Tady je třeba jenom dodat, že lidské zlo není nic abstraktního z pohádek, ale často to máte doma. Děkuji a přeji hezký den.